Přemýšleli jsme, který příkaz máme asi zvolit. Jak těžký výběr. Nikdo z nás nevěděl, ale nakonec jsme přece jen na něco přišli. What the fuck, to je to nejčinější intro, který jsme kdy natočili. Čau, lidi, zdravím vás u druhé epizody naší Command Mod série. Jsem tu opět s Lelanou a moje jméno je teda Smuky a co tu dělá ten kuň sakra? No to nevadí, každopádně to intro, který jste před chvílí viděli, byla jenom taková slátanina, kterou jsme vymysleli během pár sekund, ale no, lepší než nic, co myslíte, no. Ano, to je teda suprový. Takže Lalana, mezi tím, co jsem tu nebyl, a nebyl jsem tu s kamerou, udělala pár drobných změn, jako je třeba za náhrada za odbouchlý dům od Creepera. Jako vážně, ale. No Creeper ti to tady odbouch. Vážně. Nemůžu, já jsem tady kraftila si krumpáč. A proč si kraftila u mě? Tady byla noc. What the fuck? Zasloužíš si. Myslím, že jsi na to zvyklá. Má jsem doxik tu. Tak. Hodná. A co je tohle, sakra? Tohle... To taky dělal ten creeper. Jo, to taky dělal ten creeper. Aha, všecko creeper. Takže chceš mi říct, že třeba i tenhle tobogán, nebo co to sakra je, tuhle skluzavku vodní, taky udělal creeper? Jakože tu vodu odhodil do nebes a ona teďka padá tady ze stromu. To je jako k čemu tohle? Ano. Poslala jsem tady mostík, tak si jo. Můžeš šimnout. Aha, to je pěkný. Okej, jo, co je tohle? To je takový branchmine, jo? To je nějaký branchmine, ale víš, co to vůbec znamená branchmine? Ne. Dost jsem farmila a těžila. Jakože docela. Jo, tak bych ukázat, co si všechno natěžila. Strašně moc dřeva. A fakt, že strašně moc. Takže si chci říct, že jsme tady vykácela celou přírodu? No, asi tak. Koukám, že jsi tady i to upgradela nějak tu studánku. Ale mohla si taky, když máš tolik dřeva, opravit tohle, jakože vážně, tohle. Tady si nám představila toto. Jo, teda to bylo, postavila. Jsme na, třeba příště dělali nějaký třeba pětkovadlin, nebo nevím co. Pětkovadlin, proto jsme dělali pětkovadlin. Nevím. What the fuck? Nezabíjej. Nezabíjej. Ty se právě zabila. What the fuck? Na co, nebudu se tady zhonit s Lalanou. A... Pomoz mi. To si zasloužíš, budeš tam teďka trpět. Já nemám krumpáč. Tak, a ty vypadni. Tak proč jsem tě vykop... Aby to byl takovej forek, víš? Takovej forek, jo? Takovej vysokou forek, si zasloužíš sekirou. Protože to je nový level. Uteču. Jo, fakt? Tak jo, to máš za to. Dostala se tři rány na prdela za to utíkání. Chceš něco říct, Ali? No. Pro tuhle epizodu budeme muset zničit náš Emerald blok. Tak jo, čus. Takže cíl dnešní epizody je... už máme tedy každý jeden příkaz, který si můžeme dovolit. Samozřejmě ho však nebudeme používat na různé blbosti, ale využijeme ho jak nejlépe. Dívej se do kamery. A nenič random věci. Díky. Tak jo. Takže nekopej tady ten kobestou! A
dřevo můžu. Potřebovat pro tuto epizodu pár věcíček, jenomže jsem polovinu z nich zapomněl. Ale důležitou věc si naštěstí pamatuji a to je, že budeme muset trošku farmařit. A tím farmařením... Já jsem farmařil, ale... To je pořád málo. Potřebujem pár staků wheatu. Tak jdem sklízet. Chápeš? Urobíme si naší vlastní farmu. Ne, daj tu villagerovskou, protože mě tam pořád sklízejí ty hajzlové. Od 1.9 nebo 8. Fuj! Té. Takže Eli, budeme potřebovat dřevo, cobblestone, možná, a motyky. Teď. Zdravím vás všechny lidi u vašich obrazovek a zdravím a vítám vás opět v tomto světě Minecraftu. Možná si říkáte, proč vás teďka zdravím, teď to je prostředek videa, co zase blbnem. No, minule nám to nenahrávalo. A tak jsme to zkusili natočit. Znova. A hádejte, co se stalo. Zase to nenahrávalo. A tak po třetí nenahrávalo. A jestli to i teď nebude v novém programu nahrávat, tak asi to tady i TNTčkem celý odbouchnem. A ukončíme tuhle sérii. A mezi tím jsme udělali farmu, kterou vám teď budu ukázat za mnou. A shodou okolností nám to konec videa nahrávalo, takže teď tento záběr bude jakoby vložen do toho začátku, co nám nahrával, a do toho konce, co se nám nahrál. Takže... Pojď za mnou! Jdu za tebou, očekat, takhle. Au. Lala nám teďka představí to, co jsme vytvořili, když to nenahrávalo. Tady je nejvíc využívatelná branka oh my God. Na světě. A i využívám třeba, koukni. Tady to je ta farma, co jsme udělali, když po mně žádal ten motyky a takovýhle blbost. Au. A byl tady jenom být, ale pak jsem si řekla, že to stojí a řekla jsem si, mohla bych tady něco vylepšit. Tak jsem tady dělal sugar cane a kaktusy. Ano. Z toho jsem dělala barvivo na jeho čepici. Je, díky, která už je skoro rozbitá, ale to je jedno. Ten wheat teďka vyměníme v tom videu za ty emeraldy a pořídíme si další emerald blok, který budeme potřebovat na to, jsme získali ten nejúžasnější krumpár. Tak se zatím se s vámi loučíme a uvidíme se za chvíli, protože jsme pro vás připravili tento krásný bonus pro tu epizodu. A je na druhý konci vesnice. Ha, what the fuck. Takže po dlouhém a úmorném hledání jsme konečně našli to, co jsme potřebovali. Přesně tady toho villagera. Přesně on. Tady ten se před náma schovával asi 10 let, nemohli jsme ho nikde najít. Ale konečně je tu. Ok, já mám 5. Ok, to je v pohodě. Tak jo, jdeme. Okomentuj to. Jo, dobře. Já to okomentuju. Tak. Konečně jsme teda vycraftili a vytradovali ten wheat za emeraldy a máme tu tedy druhý emerald blok. Oh yeah. To ale není cílem dnešní epizody, každopádně my ještě nekončíme, dámy a pánové. To není vše, takže neodcházejte. Ty emeraldy jsou teprve začátek. Budeme potřebovat něco mnohem víc, aby jsme udělali ten... Teď už to můžu prozradit. Nejlepší krumpáč. Jaký jde. Jaký kdy lidstvo poznalo. Jaký lze vyrobit. Nejúžasnější krumpáč. Přesně ano ten. Vyrobíme my. Oh yeah. Vyrobíme co? Krumpáč. No a co? Nejlepší krumpáč. Chápeš to? Jde na to, teďka já se rychle podívám na YouTube, protože jsem zapomněl ty další přísady, ale to vůbec nevadí. Hned jsem zpět a podívám se na přísady a oba využijeme náš příkaz na to, aby jsme měli krásný, nejúžasnější krumpáč na světě. A růžové botičky. Právě jsem se podíval na to krásné videíčko.
které mi řeklo, které přísady potřebujeme. Takže tím přísadou je samozřejmě náš Emerald Block. Další přísadou je Redstone Torch, poté zlatý pickaxe a nakonec jedinečný diamant, který čistou náhodou taky máme z minulé epizody, protože jsme byli lakeři, což je super. Tak jo, jdem to všechno udělat a hnedka se uvidíme. Takže zatím čus. Teď nadešel čas, aby jsme se zbavili naší trofeje. Aby jsme dostali mnohem lepší věc, než je nějaký Emerald Block. Toto byl totiž jenom začátek. To byla jen předehra této velké hry. Tak, rozbírám sakra. Tak, a nic. Se nestalo, protože tady nemáš ještě ten command block. A nebože, že jsem nespustil ten příkaz. Pojď za mnou. Tak já zkus to. Jo, jo, jo. Chci to pokazat, protože jsem nemáš dávat sem. Jo, jo, dobrý. Jsi to tak předtím měl. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. OK, jo. Yeah. Ne, neklikej na to, neklikej na to, tím bys to zničila. Tak jo. Naše mašinka je teda hotová. A teď vymažu. Pokud se vymazávám toto. Vymazávám i command block. A teď si vem do ruky ty čtyři itemy, které musíš spojit. Jo, ale budu ho první dělat já. Takže začínám. Tak. Tak měl by to fungovat. Tak. A mám krumpáč, Giga Drill. Ano, nejlepší krumpáč, který nesmí velmi ty věci. Tak. Mám ho taky? Tak jo, čekej, teďka dáme destroy. Zničíme to. O, co je to za novou věc? Teleportace do neznáma. O, tak to musíme zkusit. Jsou tady... Sakra, co to... Ano, dámy a pánové, přesně toto je ten bonus, který jsme si pro vás připravili, jenomže tyto česky slouží na odložení věcí, protože mimo epizodu jsme v kreativu, ano, přiznáváme se v kreativu, jsme postavili tuto místnost. Pane bože, ty nemáš krumpáč. Ne. To už známe, ten prank si na mě už jednou udělala. Ne, ale fakt ne. Tak, slavnou jsme se dohodli, že za každý splněný úkol, což byl v minulé epizodě ten Emerald Block, a v dnešní epizodě to sice není Emerald Block, v dnešní epizodě jsme žádný quest nebo úkol nesplnili. Ale za minulou epizodu dostaneme jeden pomyslný bod, za který si budeme moct přidělat jednu ultra. Jednu ultra super schopnost. A to pressure plate nám vymaže věci, proto si dáme věci do čestek. A měl by nás to přepnout i do adventure modu, takže nebudeme moc ničit věci a Lalana nebude moc dělat blbosti. Tak já doufám, že máš všechno. Hop, jsem tu taky. Oh yeah. Tak jo, jsme v tajné místnosti. Kde jsme vyrobili? Pš, ty o ní nemáš vědět, Lalano. I když jsem jí dělala skoro... Pš. Tak jo, hele, jednu páčku mi dej, prosím. Jedem ti přesně... Čekej, jakmile to položíš, už nebude cesty zpět. A pokud se divíte k tomu, čemu ty páčky budeme potřebovat, to je to, aby jsme si mohli odemknout nějaký dveře, který nám odemknou jednu nějakou schopnost. Většina schopností má 3 levely, jak tady můžete vidět. Síla má tady je level 2 a potom tady i level 3. Tak kam si dala? Tamhle na stropě nad tím nadpisem. Jo, a jak já to mám teďka jako sundat? Já nevím. Třeba, že já nejsem adventure mod. Jak to, že ty jsi hacker? Ty jsi hacker. Píšu, jak to, že jsi hacker? Já nemůžu nic zničit, ale ne jo. What the fuck? Můžu tady zničit. Ty jsi hacker, nebudeš nic zničit, nic nejdeš. Je to hacker, prosím, dej mi tu páčku. Tak, tak co si vybereš, Lala, no, za schopnost? Vyber si první ty. Tak jo, já si vybírám, ne, haste, ne. Co pak tu dále máme? Jambus, to nechci, speed taky nechci. No a potom ho dostaneš. Život, ten by se hodil, ale já si vyberu. Resistance je taky dobrá. Resistance nebo
Síla. Já si dám sílu. Můžeš to otevřít aspoň? Tak jo. Lola se samozřejmě nebude moc použít moji schopnost, ale bude si moc použít schopnost, kterou si odemkne sama. Nečítuj! Já si beru teda tady tu schopnost a Lala na mě tady zavřela. Přestaň. Přestaň se mě dělat vězně. Já jí zabil. Ty jsi... Já jí zabil, oh! Já mám tu sílu, tak jsem ji dvakrát pouchnul. A ona je mrtvá. Oh, ale no, prosím, dostaň se sem. Já se tím budu hrát ze dveřma. Budeš si vědět schopnost, pane bože. Kterou si vědeš ty? To nemůžeš. Jsi zamčený zatím. Ne. Ne. Ty nechceš živet? Počkat. A tady jsem teda dal páčku a můžu si to dát. Já tak si to dej. Ano, dej si tady super schopnost. Pojď sem radši. Proč? Nechci, abys mě zavřel. Nejsem takový hajzl jako ty. To je jedno, jdeme zpátky do našeho světa. Říká se, co jsme pořád. Sprintovat. No nebože. Ne. Ale mě přidala její schopnost 4 srdíčka. 6. 4. 6. Takže? A už bude přidávat 6. The fuck? Tak. A teď zkusíme moji sílu. Lalaně ubrala moje síla 5 srdíček. Tak kolik to bude praseti? Já ho zabil! To je OP. A prase má 5? To je OP. A kráva taky. O, to je OP. No. Tak jo, jdeme vám ještě teďka ukázat tento krásný, nejúžasnější pikex na světě. Geeka drill. Tak, ty teda dole už jsou trošku rozkopaný, protože jsme tady kopali, když se to nenahrávalo, takže pardon. Jo, trošku jsme kopali. Tak. No a teď jo, to já ukážu, pojďte za mnou. No. Koukněte se, a jak krásný geeka drill. Ano, jak to rychle kope, to je úžasné. Tak jo, jdeme. Máš to ty? No, jo, takhle se budou těžit diamanty. Dámy a pánové, tak to. Máme zaručené diamanty. Oh yeah. A taky zaručené. Každopádně my se teďka s vámi tady rozloučíme. Doufáme, že se vám dnešní epizoda líbila. A nezapomeňte si zapálit bramboru. Tady máš jednu. A díky, ahem, cože? Zapálit bramboru, takhle. Nebo pečenou fakt? Tentokrát. Ano, zapálit neopečenou bramboru. Minule řepu, tentokrát bramboru. Každopádně my se tady s vámi loučíme, zapálte si bramboru tentokrát a no. Čaves! Uvidíme se v další epizodě. Čau. Čau. Ahoj. Jo, ahoj.